konkurence. Třeba ta kráva zvylezo nějak. Prosím vás, víte co? Mně to spíš připadá, jestli to nejsou drogy. Fakt? Ona, to je báječné, to je báječné. Takže my se tady dohadujeme o malé nebo velké, mezi tím nám tady pod nosem někdo pačuje drogy? No, vidíte to? Jaci jsou lidi teďka?